Takže přirozeně. Takže tohle je moje první video, můj druhý YouTube kanál. A na tomhle YouTube kanál budu natáčet Roblox. Ano, Roblox. Prosím, dávajte sem první můj odběr, like a zvoneček. No, pokud tady dáme přes 100 odběratelů, aspoň tak za 2 měsíce, tak bych to sem natáčel furt. Ale pokud ne, tak by jsem přestal natáčet a natočil udělal by jsem úplně novej. To je jedno, hlavně bude tamto. No. Je poznat, že jsem hodně obrovský Robloxák, protože mám spoustu merch. No, to jenom. Budeme sem natáčet hlavně Roblox. Můžete mi napsat ještě do komentářů, jak se poslat pro kanál, jmenuji se Šimon. Budeme natáčet Roblox, hlavně obíčka nějaký, a můžete mi když tak napsat pod nějaký video do komentářů, co vám natočíte. Jakože z Robloxu. Budeme určitě pro vás, mám připravený Roblox War Machine, mě to docela bavilo, nevím určitě, ale na nás si založíme úplně nový, který se bude taky jmenovat Šimon 99, jakože Roblox účet. A si myslím, že tohle může být vše. Tohle bylo jenom seznámení, aby jsme se trošku víc poznali. Vy chápete jako vy a tak. A dobře, ještě zkusím udělat i intro. No, to je jenom. Já si myslím, že tam nebudu dotahovat, protože nevím, co mám říct. Možná víte, že budu natáčet Roblox. Dám Roblox na uši, který se bude jmenovat Šimon 99. Budu probíhat i challenge, abyste se mohli dát do friendů někteří, protože budu mít úplně volné místo. Ale to je vše. Takže asi to vypadá